Tohle video bude o tom, jak překonat závislosti. Jakékoliv závislosti, které v životě máte. Dozvíte se spoustu tipů, triků a dostanete konkrétní návod, jak se na to vrhnout. Jsou to vlastně všechno informace a zkušenosti, které jsem nabral během svého života. Takže samé praktické věci. Možná si říkáte, Charlie, proč máš zavásanou ruku? Co se ti stalo? Úplně jednoduchá věc, když jsem dneska krájel dýní, že uděláme oběd, tak mi odskočil nůž a sekl jsem si do ruky. Před týdnem nabroušeným nožem, takže si dokážete představit, jak to vypadalo. Hodně hluboko a dost. Nebyl to vůbec příjemný pohled. Hned jsem vyběhl za svoji úžasnou ženou marketkou, že jsem se hodně pořezal. Bylo mi okamžitě jasné, že to nějaká malá náplast nespraví. Moje žena je úžasná, duchaplná, přítomná a neuvěřitelně silná žena. Takže úplně s klidem vzala našeho syna do náruče, má 10 měsíců teďka. Vzala mě do koupelny, chytla mi tu ráno, abych nezačal krvácet, ovázala mi to ručníkem, hned zavolala na pohotovost, ať nám pošlo sanitku, protože s malým synem mě nedokázala naložit do auta, protože jsem se začínal motat, a ať pro nás přijedou, a ať mi to buď někdo na místě zašije, nebo ať mě někam odvezou. Během toho všeho, co se dělo, tak byla úplně klidná, byla úplně v pohodě, bavila se se mnou. Zároveň zařizovala sanitku otevírala jim bránu, říkala jim co kde, jak máme, ať mě můžou přenést, odnést, kontrolovat, udělat nějaká vyšetření. Všechno proběhlo úplně neskutečně rychle a úplně skvěle a jenom díky ní. Takže Marketko moc děkuji, si úžasná a úplně nejlepší možná žena na této planetě, kterou bych si já kdy mohl v životě představovat. Já jsem Charlie Greenberg, jsem fotograf, dělám firemní videa, dělám i firemní YouTube a napsal jsem 21 knih aktuálně, takže jsem spisovatel a jsem personalista. Dřív jsem se zabýval coachingem a děláním terapií. No a protože mi ta ruka dost bolí, tak jsem si říkal, že přijdu na jiné myšlenky tím, že udělám právě tohle video o závislostech. Ono totiž zbavit se závislosti ve svém životě není nic jednoduchého a taky to dost bolí. Takže se nám to hezky prolíná. Každý z nás máme nějakou závislost a kdo říká, že nemá, tak si něco nalhává. Ať už je to káva, cigarety, alkohol, sportovní výkony, pozornost druhých nebo třeba filmy pro dospělé a tak dál a tak dál, každý z nás máme něco. A teď se zase chvilku vrátíme opět k mojí skvělé ženě. Před pár týdny za mnou přišla s tím, že se jí zdá, že na telefonu, čili v mém případě na sociálních sítích trávím hodně moc času, že už je to za jakousi hranou toho, co by bylo přiměřené a normální. Že každou chvilku pořád držím v ruce telefon a kontroluju, kdo mi komentoval nové video a kolik mám lajků a jestli někdo napsal na Instagramu a jestli někdo napsal na Facebooku a na Messengeru a co se nového stalo a že už to začíná být trochu moc. A má pravdu, prostě už to bylo fakt za hranou. Závislosti totiž vedou k tomu, že nejdřív je to taková lehká obsese, taková jakoby zvídavost, že si chvilku zahraju hru. Podívám se na kousíček filmu pro dospělé jen tak, dám si malou skleničku, však to byl jenom jeden doutník, a já jsem na těch sociálních sítích ale jenom vyřizoval zprávy, nic víc. Jenomže ono to potom začne být horší a horší. Začneme být agresivní, když nám někdo. Do té naší činnosti vstoupí, když nás někdo vyruší, nebo když nám to nejde tak, jak si představujeme. Začínáme své závislosti hodně podřizovat čas a energii a peníze. A to je ta poslední, úplně nejhorší fáze, kdy jsou úplně všechny peníze pryč, už není asi žádné zaměstnání a borti se nám všechny životní vztahy. A to je místo, kam rozhodně dojít nechceme. Ze zkušeností s terapií a práce s lidmi vím, že člověk, aby překonal nějakou svou obsesi nějakou závislost, tak musí vytřet alespoň 21 dní, ideálně měsíc. To je taková hrana, kdy když tohle zvládnete, tak máte hodně nakročeno zvítězit. Mohl bych použít některé z metod, které jsem se jako terapeut naučil a měl bych to poměrně jednoduché, ale protože spousta z vás tyhle metody nezná, nemáte je v rukou, nemůžete je použít, tak se podíváme na to, jak ze svojí závislosti vyhrát tou klasickou cestou, tedy silnou vůlí. Za A. Vědět, proč to dělám. Hledět do telefonu, když mi syn roste před očima, tak to je spíš ostuda, za to bych se měl spíš stydět. Vědět, proč to děláte, proč chcete tu změnu udělat, proč chcete porazit svou závislost, je strašně důležité mít jasný a silný motiv. Ten motiv musí být prostě silný, jinak to nebude fungovat. Můj motiv je vztah s mojí ženou a s mým synem. Je to tak silný motiv, že to je tisíckrát důležitější než jakákoliv zpráva nebo komentář, i kdyby to bylo třeba od Madony. Je potřeba od závislosti udělat takový krok zpět, podívat se na svůj život očima bez závislosti, což je těžké, ale zvládnete to a zjistit, co ve vaší minulosti nebo případně ve vaší budoucnosti vás natolik láká a chcete to, že tato závislost, kterou řešíte, by vám tu cestu k tomuhle cíli úplně zhatila. A to je vaše proč. Za B. Mějte parťáka, který vás podrží i v těch nejtěžších chvílích. Prostě mějte parťáka. Funguje to tak, že kdykoliv máte nějakou slabost a chtěli byste sklouznout zpátky k té závislosti, protože by to bylo tak jednoduché a máte takovou chuť to udělat, tak svému parťákovi řekněte, že to na vás zase přišlo. A váš parťák má za úkol udělat všechno pro to, aby vás odreagoval, aby vás zabavil něčím jiným a vy jste na svoji závislost zapomněli. Existuje takové pravidlo mezi vojáky, říkal mi to jeden člověk, který trénoval speciální jednotky a ten říkal, pokud jste na nepřátelském území a jste zranění, jste tam sami a na vašem životě nezávisí životy dalších lidí, které vy znáte, tak je mnohem větší pravděpodobnost, že to prostě vzdáte a umřete. Ale pokud jste na nepřátelském území, jste zranění a na vašem životě, na tom, že vy přežijete a uděláte něco, Tedy splníte svůj úkol, závisí životy vašich přátel a vašich kolegů, tak máte mnohem víc síly a mnohem větší pravděpodobnost, že přežijete a svoji misi dokončíte. A přesně tak to funguje třeba i s kruhem anonimních alkoholiků. Jste tam s někým, někde je váš parťák, oni tomu říkají sponzor, a ten člověk vám pomáhá překonat tady tyhle chvíle. A vy to ve finále neděláte, jakoby kvůli sobě, ale částečně kvůli němu. A tak to prostě je. Když děláme něco kvůli druhým lidem, tak máme mnohem větší sílu a mnohem větší motivaci. The cat sat on the Takže možná se své závislosti chcete zbavit tak, jako já, třeba kvůli svým dětem, kvůli své partnerce. A nebo máte jiný důvod jiného člověka, pro kterého to chcete zvládnout. Mým parťákem v jakékoliv životní situaci je moje úžasná žena marketka. A dneska, během řešení tady mého pořezání, se projevila jako ten úplně nejlepší a nejskvělejší parťák Protože to, jakým způsobem jednala s klidnou hlavou, jak byla soustředěná, koncentrovaná, jak se nenechala vyvézt míry, bylo fantastické a já jsem vždycky věděl, že se na ně můžu úplně spolehnout. A dneska, přestože to hodně bolí a je to dost nepříjemné, tak jsem dostal ten nejlepší možný důkaz, že ať se děje cokoliv, tak je za mnou a vždycky mi pomůže. Marketko, moc děkuju. Za C, ne nastavit si odměnu. Nenastavujte si odměnu, pokud překonáváte nějakou závislost. Spousta lidí udělá to, že si řekne: Když překonám svoji závislost, tak pojedu na luxusní dovolenou, koupím si nové auto, koupím si lepší telefon, cokoliv, je tam nějaká odměna. Jenomže tam bohužel dochází k tomu efektu, že vy to dočasně překonáte, tu svou závislost, ale potom přichází ten moment, kdy vy jste získali svoji odměnu, získali jste to, co jste chtěli, byli jste na té dovolené, užili jste si to, máte nové auto a teď vlastně už není další žádná motivace v tom pokračovat, tak k tomu sklouznete Zase to znamená, nedávejte si odměnu. Vaší největší odměnou má být dobrý pocit ze sebe sama a načerpání vnitřní síly. Protože pokud načerpáte vnitřní sílu a zjistíte a víte, že máte tu morálku, tu disciplínu to zvládnout, tak každá další závislost ve vašem životě, která by chtěla přijít a ovlivnit vás, tak to bude mít se těžké, protože vy víte, že tu vůli vyhrát v sobě máte. Zadé mimo dosah. Pokud to jenom trošku jde, dejte si zdroj své závislosti někam mimo dosah sebe sama. V mém případě, pokud jsou to sociální sítě a kontrola příspěvků a komentářů a všeho možného, je to tak, že já svůj telefon nechávám v pracovně. To je tady hnedka vedle u tohohle stolu a je to úplně přes celý dům, tam, kde trávíme s rodinou v obyváku spoustu času společně. To znamená, že když já hlídám našeho syna, protože marketka třeba vaří nebo pere nebo, nebo něco, tak já bych se musel zvednout, vzít si na do náruče, přejít úplně celý dům k tomu telefonu, abych klikl na ten display a zjistil, jestli je něco nového. A to už se mi prostě nechce, už je to prostě daleko a je to zbytečné, abych svého syna takhle tahal a obtěžoval ho nějakou svojí obsesí něco zjistit. Tím pádem si řeknu, fajn, je to daleko, kašlo na to, budu teďka se svým synem, budu se svojí ženou, to je mnohem lepší. Mně to takhle funguje, vyzkoušejte to taky. Vyhojte všechny alkohol z baráku, nekupujte žádné další cigarety, smažte všechny počítačové hry a kupte si špatný počítač, který nebude umět počítačové hry, které hrajete rozjet a tak dál. Nastavte si podmínky tak, aby bylo těžké svoji závislost vykonávat. Takže pokud v domě nebudete mít žádný alkohol, tak sednout do auta, jet pro ten alkohol, vracet se zpátky, už je dost překážka. To už se prostě člověku nechce. A takhle si to můžete zesložitit s jakoukoliv svoji závislostí. A pokud bude zdroj vaše závislosti mimo váš dosah, časem bude ta slábnout a slábnout a slábnout a jednoho dne už se na ně nespomenete vůbec. Jako vždycky říkám, že tohle jsou moje zkušenosti, moje postupy. Není to žádná učebnice, není to nic oficiálního, co by vydalo VHO nebo kdokoliv. Je to můj pohled, co to moje zkušenosti. Takže možná vy to máte jinak, možná vy to děláte nějak jinak. Pojďme nediskutovat o tom, jestli to, co říkám, je správně nebo ne, ale o tom, jak překonat své závislosti. Takže pokud komentáře, tak se pojďme bavit o tom, co vám funguje, co vy děláte, jak vy se posouváte kupředu. A nebo zrovna právě vy taky řešíte nějakou závislost Protože vás tohle video zaujalo. Možná jste hledali na Google, jak překonat závislost a našlo vám to tohle video. A vy si možná říkáte, já bych do toho šel, to vypadá dobře, jsou to jenom čtyři věci, to se dá zvládnout, to prostě dám, tak pojďme do toho společně. Já bojuji se svými sociálními sítěmi a se zájmem druhých a vy možná bojujete s něčím jiným. V každém případě nemusíme v tom být sami. Takže stačí dolů pod tohle video do komentářů napsat, jdu do toho s tebou čárlí a společně vykročíme na cestu. Víte, že v tom nejste sami, že to někdo řečí řeší s váma. A to je vždycky lepší pocit. Nikdy nebojovat sám je prostě fajn pravidlo. Tady vedle mě vidíte další videa na tomto kanálu, ať už jsou to motivační videa, jako bylo třeba tohle, anebo některá z mých audioknížek, která vám pomůže v období zbavování se své závislosti zaměstnat vaše myšlenky něčím jiným. Zatím lajkujte tohle video, odebírejte tenhle kanál, klikněte i na zvoneček, ať máte jistotu, že stihnete každé nové video, sdílejte tohle video se svými přáteli, kteří taky chtějí zabojovat se závislostmi a já se na vás moc, moc Zase těším příště. Zatím se mějte skvěle. Ciao.